vypadá. V tomhle videu budeme sázet nový semínka tady z letního eventu a my jdeme rovnou na to. Budeme to sázet teda tady takhle na tohle políčko. Tady na tomhle políčku to budeme sázet. Mám toho docela dost, mám i ten list, takže tady na tomhle takhle políčku budeme takhle sázet. A my jdeme asi rovnou na to. OK lidi, takže tady si dáme v inventáři semínka. A tady máme lokat. Green apple. Avokádo. Tahle rostlinka. A tím asi rovnou začneme. A ještě si tady dáme nějaký ty sprinklery, si tady rovnou naházíme. Takže hodíme si sem Godly sprinkler, jeden takhle sem. Potom si sem hodíme ještě basic sprinkler jednou. Dvakrát a po třetí. OK, a my jdeme teda zasadit první 2 avokáda. Jedno sem a jedno sem. A schválně to roste rychle, doufám, že jo. Potom si sem zasadíme green apple, takhle sem. Sem a sem. Potom ještě jedno hodíme sem. A to samý, jako už nám to dochází, jo, lidi, takže dochází nám místo. Takže to asi všechno stihneme zasadit dneska. Rovnou, aby nám to tady neskončilo, tak si sem hodíme ještě další. Adventure sprinkler. Takhle jeden sem. Tak tohle nám bude stačit. Potom nevím, co to je tohle. Takže to se někam random prostě naházíme. Leko, to se ještě necháme. Rosku taky. A tady semínko dáme a banán. Potom tady máme kiwi. Nějakou tady tuhle tu květinu, kde kam je zmizela. Tady tohle. Bell pepper seed. Čekat. Tam to zatím stačí. OK. A my jdeme zase asi dál. OK. Ale rostl se šop, rychle skokneme se, nemůžeme sázet něco jiného ještě. OK, a nic tady není, takže jdeme zpátky na garden. Tady si zasadíme, tady si nějaký tyhle ty květinky, já vůbec nevím, co to je. Dám si tady takhle kolem toho Adventure sprinkleru. A ještě tu máme jednou, tak a už to nemáme. To jsme zasadili docela rychle. Kiwi by jsem hodila tady k tomuhle Godly, jedno sem. Mám co si také necháme, to je taky ještě vzácný. Banány zasadíme rovnou. Takhle. Sem a sem. Tady někde to potřebujeme, jo, my už nemáme, OK. Takže takhle to nějak zatím vypadá. Vypadá to jako docela, co si bude. A tady už nám dostou ty květinky, vůbec nevím, co to je. A další věc. Co si zasadíme, bude tohle semínko. A když teď už půjdeme tady do seedu, sakra, a koukneme se tady, tak ta fekvoja je druhá nejlepší rostlina momentálně.
A já nevím, jestli to máme zasadit teď, anebo někdy jindy, ale asi si to nechám na jiné videjko, kde taky budeme sázet. A prostě takhle si to necháme, to semínko takhle. Potom tady už zasazujeme tady, tady nám něco vyrostlo. Takže tak a my se jdeme ještě kouknout do inventu, co tam máme. Tady všechno roste. Teď jsem mám zasadil nějaký, co jsem to zasadil tady? Prickly pear, OK, jde to. Ještě si hodíme nějaký ty splanklery, ať nám to roste hodně rychle, protože my to potřebujeme. Takže si sem hodíme ještě dva basicy, třeba sem rovnou 3 si sem hodíme, ať nám to tady šlape. A tady už nám to pomalu končí ty basicy, takže si to takhle prostě musíme někam naházet. No tady třeba, tady, a zatím nám to stačí, zatím. A potom tady máme Lekiotu, Bell Pepper, Fukiotu a Fukukovat, teď neřešíme, to si rovnou hodíme zpátky do inventory. OK, a doufám, že nám tady už něco vyroste v tomhle videu. A tady ty 3. Celé kvota. Není to ananas? Ne, to pineapple. Co to je? Nějaký třešničky divný. To jsem radši necháme ještě do inventu. Ale já nevím, jestli jsem to zasadil. Tady si to radši vyhledám. OK, byl pepper, to jsem si nechal. Friendship. OK, takže jsem si to nemohl zasadit. No musel. Ale já to měl, kámo. To je kiwi. Tak co to teda je tady tím pádem? Tohle tam? Jenom představit ty splanklery zase, kámo. Zase tam nějaký musím nahodit jeden basic, si sem hodím. Prostě random. Kámo, hej. Reset shopu, co tady máme? Třeba ještě můžeme sázet. Mi tady něco bylo. Což není, takže no nic. OK. Co to je? Tohle, že je kiwi, však to je nějaký ten ananas. No však jo, kamo, to je nějaký ten, no to jsem to zasadil. Za kolik se jeden prodává. Protože v tomhle videu taky chceme otestovat, jestli se vyplatí to prodávat nebo to dávat do toho eventu. A tohle se vyplatí asi dávat do toho eventu. OK, a my rovnou jdeme zkoušet další věci. OK, jdeme tady prostě prodat nějaké věci, jsem prostě zazbíral ze zahrady, bude to stát málo, ne? No, milion, dá se. Na to, že jsem se sbíral jenom pár věcí a... Co to je? Tam to roste nějak křivě? Nebo se mi to zdá? Ne, zdá, to roste fakt křivě. Víte, co to je? Hej lidi, já si tady ještě... Tady si dáme pár konveček, protože máme 1900 něco, takže hlavně tady to potřebujeme. Tady mega moc. Jedna. OK. Trochu jsme to zalili, ale na to stejně neroste, mi přijde, kámo. Já už nevím, jako mám na to dát Master Sprinkler, který mám, ale nechci se ho plejtvat, kámo. To se budu šetřit na Beanstalk, na kakao, na Enderlily a na Sugar Apple, protože to taky bude v příštím videu. Budeme sázet taky věci a to bude brutální. Tady máme banány, nám vyrostly. Když se sbíráme celý, co tady vidíme tady tu část a asi jsem trochu přehnal, trochu tady přemačkaný. Come on. Je to tady přemačkané. Moonlight, Pollinate, Frozen Pepper. A vypadá to hustička, vypadá tohle.
A potom se vrátíme k tamtomu. Milány něco. OK, ale tady potřebuji. Co to je, jaká? Vypadá úplně divně. Tak to za kolik se prodává? To bude málo, ne? Ale... Kámo, tak to ani nechci, kámo, mít v inventáři, však to je ostuda. Však co to je? My se jdeme rychle kouknout za dlouhé reset seedů. OK, takže reset seedů je za minutu a 30 vteřin. OK, a já se vám asi ozvu v příštím videu, co budu točit z Grow a Garden, jak to dopadlo vlastně celý. Takže se nespomeňte koukat a my se uvidíme v příštím videu, takže čau!